Dobrý den, pane vidíte mého nového videa z hry Shakespeare a dneska se podíváme na to, k čemu jsou červené úkoly v hospodě. A tím myslím tady tyhle červeně nadepsané. Tady ty červeně nadepsané úkoly jsou velmi vzácné, potka, potkáte je velmi zřídka a jsou dobré je brát. Většinou totiž mývají buď více goldů, anebo více XPček z, za tento daný úkol. Neplatí to vždy, někdy i tady tyto žlutě nadepsané úkoly můžou být mnohem výhodnější než tady ty s červeným, můžou mít více XPček a více goldů než ty červené, ale za těmito červenými úkoly se skrývá celkem i 6 monster, které naleznete v popisku videa, já vám nechám odkaz na fóru. A za poražení těchto speciálních 6 monster získáte právě nálepku do Alba, kterou nikde jinde nezískáte, jenom tady v těchto červených úkolech. Zároveň tady tyto monstra jsou o něco těžší než ty v těch normálních úkolech, ale furt si myslím, že to zvládnete porazit, protože hospoda je dělaná tak nějak, abyste vždycky porazili toho monstrum. Takže se určitě vyplatí ze začátku tady ty červené úkoly brát. Minimálně je dobré si zkontrolovat, jestli tady tyto uh, nálepky už máte v albumu, pokud ano, tak pokud by se vám ten úkol nevyplatil, tak už samozřejmě ho neberte, to je logické ale většinou se fakt daří, že ten úkol dává mnohem víc XPček než normální, obyčejný úkol. Každopádně doufám, že se vám to vysvětlil dobře, to už bude stát toto věda všechno, budu rád za každý jako odběr komentář. Komentáře můžete napsat, co chcete natočit příště, druhou mějte se a u nějakého dalšího videa. Čau čau.